So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Ahoj, tak já vás všechny moc zdravím u nového videa. A dneska je den D, kdy já po několika měsících budu péct domácí kváskový chleba. Fakt jsem ho několik měsíců nepekla. Jednak jsem byla lína, přiznám to. Druhák si všichni doma oblíbili takový jeden chleba z Lidlu. A chtěli pořád ten chleba, takže já jsem si říkala, co bych s tím chlebem dělala, já bych ho sama nesnědla. A on je to docela takový jako složitý proces, aby pak jste ten chleba prostě dali slepicím. Takže pak jsem byla trošku líná. Už jsem to zase úplně jako tak jako zapomněla, nechtělo se mi to hledat. Ale nicméně, ten kvásek jsem pořád krmila, pořád jsem si ho uchovávala v té věčné skleničce. Měla jsem ho v ledničce, neměla jsem s tím vůbec žádnou zkušenost, jestli mi to vydrží, protože když ten chleba třeba jednou týdně pečete, tak se vždycky z toho rozkvasu odebírá do té věční skleničky a tím to furt jako držíte při životě. Ale když ten chleba nepečete, tak jsem moc nevěděla, jak postupovat. No nicméně já jsem to vyřešila tak, že věčná sklenička s kváskem byla v lednici a jednou za týden jsem ji nakrmila. No a teď, když už jsem si jako řekla, že už zase je čas, protože chleba se nám omrzel, takže je čas zkusit zase tenhle, dostala jsem na ně chuť, tak jsem asi 3 dny za sebou měla tu skleničku venku a vždycky večer jsem tam dala lžičku žitné mouky, trochu vody, všechno od oka, zamíchala, nechala a včera jsem zkoušela teda udělat rozkvás a dneska jsem ráno vstávala a říkala jsem si tak, vyskočil a nevyskočil a vyskočil. Tady mám vlastně tu, jestli to bude vidět, tu gumičku, kde bylo to těsto a teď je to tady. Takže vyskočil, jsou tam bublinky. Takže mám fakt radost, už jsem si myslela, že to jako vůbec nebude fungovat, jestli ten kvásek žije. Když jsem vlastně si ten kvásek zakládala, tak jsem všechno vážila úplně prostě přesně. Teď jsem dělala všechno od oka, jak se mi zachtělo, když jsem si na to vzpomněla a on přežil. Takže paráda. Paráda. No snad se mi povede i ten chleba. Naštěstí jsem si to všechno zapsala, protože jsem to fakt už zapomněla. Ale točila jsem o tom i nevím, jestli 2 videa, ale minimálně určitě 1 video jsem točila, jak si založit ten kvásek dopodrobna a potom jak dopodrobna upíct ten chleba a co všechno k tomu potřebujete a tak. Když to najdu, tak sem zkusím někam dát ty odkazy, protože čas od času mi přijde k tomu starému videu, který je třeba 1,5 roku starý, tak mi přijde k němu komentář, že jste se pokusili ten chleba upíct a že se vám poved, takže to mám vždycky radost, protože já vůbec nejsem na to jako nějaký odborník, jo, všechno jsem si to tak jako různě hledala a sama a vůbec nevím, jestli jako to dělám dobře, ale snad jo. Takže to bude teda dnešní program, ono to je totiž jako celkem náročný na čas to pečení chleba, jo, nebo ten můj postup. Já vlastně začnu třeba včera v 9 jsem dělala ten rozkvás, ten musí být vlastně takových, já nevím, 10-12 hodin. Pak jsou tam takový různý postupy a chleba budu mít třeba ve 2 odpoledne, už si to přesně nepamatuju. Takže u mě je to ideální naplánovat si, když jsem doma. Pak vím, že ještě různě někdo dělá postupy, že to těsto nechává kynout v lednici, že už mají takový různý zlepšováky. Prostě záleží to, jak třeba kdo dělá na směny tak, aby mu to nějak tak jako vyšlo. Každý si najde nějaký ten svůj systém. A já jsem si prostě našla tenhle, takže chleba se musí pít, když budu zrovna takhle doma. Takže asi dopodrobna to celý natáčet nebudu, jenom vám vždycky ukážu takový ty mezistupně. No a pak mám ještě v plánu vyčistit Líly pelech, nebo pelech, je to ten sedací vak, který si zabrala Líla, má z toho teď pelíšek. A asi se tam teda nějak jako dokázala vyčurat, nevím, jo,
nevím, nechci podezřívat, ale vzhledem k tomu, že tam furt k tomu tak zvláštně čuchá, tak bych řekla, že jo. I když já tam teda nic moc necítím. Ale vyčistím to, je to potřeba. A mám na to ten tepováč na ty koberce čelounění od Biselu, takový ten malý přenosný. A když mi tam zbyde voda, jakože asi zbyde, tak zkusím ještě vzít i kobercový nášlapy na schodech. I když jsem ty jsem dělala, myslím, před Vánocema a už jsou zase černý, takže tam to chce. No a samozřejmě mě čekají ještě okna, no, ale nevím, jestli v tomhle videu ještě pořád čekám, až bude líp, protože si ty záclony chci pověsit ven a chci využít sluníčko a chci využít taky ten novej sušák. No, takže teď jdu asi na ten chlebík. Takže tady mám svůj manuál, tady mám svoji věčnou skleničku od jogurtu, která je teda přes rok v lednici. A tady mám teda ten rozkvas. Mám z něho fakt radost. Doufám, že teď nezjistím, že nemám mouku. Ale snad jo. Tak jdu na to. Začnu vlastně tím, že si ten rozkvas dám do robotu, smíchám s vodou, s moukou, budu to různě míchat, pak to budu různě překládat, pak to budu nechávat kynout a tak, ale to se když tak pustíte to starý video, já už jdu na to. Vidíte to? Já jsem si sem připravila vysaváč, pak ten tepováč, že si půjdu teď napustit vodu a že nejdřív to musím odchlupit, protože je tady strašně chlupu. A Lila to vzala jako výzvu, že jsem jí ten pytel tady připravila doprostřed obýváku, aby se na něho lehla. No tak Lili, ale já to jdu čistit, brouku. Slyšit jinam, Lilinko. No. Musíme to trošku odsmradit, ten pytel. Musíme ho odsmradit. Jo, takhle, takže. Ještě se musíme nejdřív pomazlit, no, tak jo. Tak já ti tady zase vyberu nějaký větvičky, co jsi mi přinesla, jo, zvenku. Kožíšku. A už musíme pracovat. Chleba už nám kyne. Takže teď máme čas tady na čištění. Tak. A nebo si tu lež a já si jdu připravit ten čistící roztok. Tak. Nádržka na ten roztok. A vemu si asi tenhle přípravek. Pak mám ještě jeden, ten je spíš takovej zase vonavej, ale tenhle ten je asi zase na ty skvrny. Ona je jako všechno na skvrny, no tak uvidíme. Jo, takže tady mám tu rysku. Tak Lilinko, já tě nerada ruším, ale paš na židli. Jo, tady se to čistí teď. Jo, teď se to tady čistí. Já ti sem dám židli, aby jsi to měla z první ruky. Jo, ale musíš odejít teď. Tak, tady se můžeš teď koukat. Jo? Takže mám tady ten svůj vysavač od Ety, který má takovou tu hubici na chlupy z psích mazlíčků. Pak tady mám ještě takovou menší, uvidím, s kterou to půjde líp. Takže z toho musím dostat nejdřív ty chlupy. Ještě teda chci říct, že to je ten sedací vak, u kterého nejde sundat potah, jo? Abyste se nedivili, proč to nevyperu. No, bohužel jsme vybrali ten s tím nesundávacím potahem. Friend.
Tak a mám tady dva nástavce, jeden je menší, druhý je větší. Můžu použít taky dva způsoby, buď si vlastně nejdřív celou tu plochu namokřím. Jo, tady je taková páčka. A nebo můžu zároveň mačkat tu páčku a rovnou to drhnout. To jsem zkoušela minule a to mi přišlo lepší na ty skvrny. Takže asi zkusím tenhle způsob a zkusím to nejdřív s tou velkou bubicí. A kdo mě sledujete delší dobu, tak víte, že to dělá docela velký rámus. Takže určitě sem budu muset zase dát nějakou hudbu nebo něco, protože fakt je to dost na hlas. No a tady ta nádržka je na špinavou vodu, takže uvidíme, jaká z toho bude špína. Takže zapínám. Tak musím říct, že jak jsou v tom pytli ty kuličky, tak se to prostě takhle pořád propadává, takže se to čistí hůř. Ale já zkusím teda spíš ten menší. Jinak to mám teďko hodně mokrý, potom se to dá ta voda vlastně i vysát. Jo, když nemačkáte tu páčku, tak takhle tímhle tím pohybem se to vlastně nasaje sem ta voda. Ale mám teda zatopeno i v krbu, abych tu měla teplo a aby to lilče stihlo uschnout. Tak. Tak a já mám hotovo, jsem úplně zadejchaná. Mám mokrý legíny, musela jsem tady vzít hadr a utírat podlahu, protože tím, jak je to prostě to kuličkový, tak se to propadá, stříká to všude. Když čistím třeba židle nebo křeslo nebo tak, tak se z toho tolik jako nenadělá, jo. Ale prostě takhle, jo. No a zbylo mi tolik, no to z toho teče ještě. Takže to možná tak bude ještě tak na jeden nebo na dva nášlapy, ty kobercový. A špinavá voda. Není to tak strašný, jako třeba z těch židlí, ale je to. Tak, jsem zvědavá, jestli když to uschne, tak jestli tam nebudou takový nějaký ty mapy, jo. Tak, ale už jsem to čistila, takže žádný mapy tam nebyly, to mě právě potěšilo. Protože upřímně si nedovedu představit, že to třeba drhnu kartáčkem, jo. To by muselo být... No, nechci si to ani představovat. Takže jo, takže doufám, že to nějak rozumně uschne. Slyšíte to? Pípá mi těsto na chleba, musím udělat překlad. Takže první hodina kynutí za mnou, teď udělám překlad a bude to zase kynout hodinu. No, je to takový delší proces. Tak mám namočenou ruku a to těsto takhle prostě nějak budu vytahovat a překládat. A zase přikryju igelitem a hodinu kynout. No jinak já tohle video natáčím vlastně hned druhý den po tom, co jsem dotočila předcházející video, který jste ještě neviděli. Teprve teď ho stříhám. A je to vlastně po těch mrazivých dnech. Dneska teda ráno
už bylo asi 5 stupňů, už nemrzlo, ale ty keříky a tak, všechno je to prostě pomrzlý. Ale co to je proti tomu, kde bylo třeba několik nocí za sebou pod nulou a ještě víc, kde lidi přišli o úrodu, o úrodu meruněk, višní. No, včera jsem četla takový různý zahrádkářský diskuze a bylo mi z toho jako fakt smutno, no. Jinak teda překlad jsem udělala a teď jdu ještě se podívat na ty schody. Tak Lilča si šla lehnout z obýváku pod schody do přepravky, kde já chci zrovna mít ty nášlapy, takže ji asi zase vystrnadím. No, takže samozřejmě nejdřív to chce zase vyluxovat, ale já jsem to luxovala včera, takže už to rovnou začnu mít a udělám jenom tolik, nakolik mi vystačí ta voda. Už tam nebudu přidávat další várku vody. Zase příště. Lilinko, nechceš jít ven? Bude rámus, Lili. No, bude rámus. Nechceš jít radši ven? Tak prej. Prej jo, prej půjde ven. Tak já můžu hodit ještě ven. Sáček, měnila jsem sáček do vysavače. Tak jo, Lili, tak chvilku tu počkej, jo, než to dodělám. Tak, jdem na to. Udělala jsem akorát dva schody a došla voda. Takže pokračování zase někdy příště. Ahoj, tak já se vám hlásím zase v sobotu dopoledne. Já jsem dneska celkem tradičně už sama doma s klukama. Pan Bydlen má zase nějakou akci, takže to znamená jednoduchý oběd, takže bude zase kuřecí kari z rýží. No, chtěla bych něco upíct, nějaký nový recept skynutého těsta. Tak 2 měsíce zpátky to bylo v pořadu polopatě, takže to chci prubnout. No, potom chci udělat něco doma, něco poklidit, chci hodně prát, protože venku je dneska sluníčko, sice vítr, ale sluníčko, takže chci zkusit vyprát to naše povlečení a dát ho ven na ten můj nový sušák. Potom jsme včera byli na nákupech s klukama,
což byla teda hrozná akce, to nesnáším. A kluci to teda taky nesnáší, myslím ty dva mladší, ten starší, ten si jako relativně jako chce pořád něco kupovat, ale ty dva mladší donutit jít do obchodu a něco si tam zkoušet, to je strašný. Ale prostě bez zkoušení už to nejde a já si to netroufnu objednávat přes net, protože je vysoká pravděpodobnost, že jim to nebude, budu to muset vracet. Takže to zase se radši přinutíme i do obchodu. Potřebovali kluci nový boty a prostřední syn nějaký kalhoty, kraťasy a i na mladšího jsme koukali, oni mají oba takovou jako nestandardní postavu, jsou docela dost vysoký, ale hodně štíhlý. Takže ještě u toho mladšího se to dá řešit takovou tou redukcí v pase, ta gumička s tím knoflíkem, ale prostě ten prostřední už má normálně pánskou velikost, a takže tam to chce něco do gumy, takže jsme nakonec pořídili v kropu. I když jsem říkala, že ta kvalita v tom kropu jako třeba pyžama už bych tam nekoupila, jo. Zimní bundy mám dobrou zkušenost, ale jako jak co, ale tady mají hrozně velký výběr těch kalhot v pase na gumu. Takže jsme pořídili, byli jsme tam i s mužem večer, někdy před zavíračkou, kdy už tam bylo málo lidí, takže jako jsem ráda, že to máme prostě z krku, takže to chci dneska všechno vyprát. No, pak jsem si říkala, že bych taky mohla už začít s oknama, protože dělám vždycky ten barák na etapy. Pak tady dole ještě peru záclony, nahoře peru závěsy, ale to zase tak jako, tam to tak nehoří. Takže možná začnu nahoře u kluků. No prostě, rajčata jsem si chtěla taky přesadit. Řeknu vám, já vám to pak ukážu, jo. Ty původní, ty rostou úplně hrozně, jo. Až si říkám, že možná rostou až moc, že jsou moc vytáhlí. Kdežto ta druhá várka, jak jsem si sázela jako druhý, tak ty vůbec se nepohnuly, jak byly ty zimy, ty mrazy. Prostě úplně si říkám, jestli nejsou pryč, protože vypadají třeba 14 dní úplně stejně, jo. Tak já doufám, že teď, jak se oteplí, tak se to trošku hne. Ten jeden druh, ty balkónovky, tak ty trošku povyrostly, takže ty si chci přesadit a chci zkusit tentokrát do těch kelímků od jogurtu, od pudinků. Někdo jste mi psal, že máte lepší zkušenost s těma kelímkama od jogurtu, někdo, že zase naopak s kelímkama nebo s těma květináčkama po trvalkách. Já se přiznám, že teď zkusím ty kelímky od jogurtu, protože já nemám vůbec už nikde místo, protože mi jediný široký parapet, který máme, tak je v té koupelně a ten je plný. Takže já to tam budu muset nějak prostě dát na těsno, takže potřebuji, aby to zabralo co nejvíc místa, takže to dám od těch jogurtů. No, pak pan Bydlen byl, já nevím, včera předevčírem byl asi někde v Bauhausu, něco tam potřeboval a zavolal mi, jestli náhodou něco nepotřebuju. Tak to byla moje šance, takže já jsem mu nadiktovala seznam, protože říkám, že já potřebuju zeminu do vyvýšených záhonů, tam se mi to propadlo, já potřebuju na ty rajčata, až budu sázet na muškáty. Jo, já toho prostě potřebuju strašně hodně a přece se s tím nebudu tahat, když on tam jede, že jo. Takže mi přivez tu zeminu, pak jsem si vymyslela nějaký ještě kyblíky na ty rajčata, pak jsem tam teda pořídila i truhlíky, který jsem si tam vyhlídla při té minulý návštěvě, i když to spíš nejsou truhlíky, jsou to jenom takový obaly. Ale nakonec jsem to teda koupila tam, takže to vám taky ukážu. No, takže dneska to budou takový domácí práce venku a na zahradě. No a teďko je teda za 10:11, takže já tak ještě tak půl hoďky, tři čtvrtě hoďky mám čas, než začnu dělat oběd, takže si dám asi prát to povlečení. Pak budu dělat to kynutý těsto, tak to abych začala potom v obědě, musím si to takhle naplánovat. A ještě vám ukážu, včera jsem dělala košík, objednávku na košíku, nákup na košíku. A zase jsem skvěle, jako jak já říkám, zajoudila, jo. Tak se třeba pobavíte, já jsem to dávala včera na Instagram a přišlo mi na to strašně ohlasu, že se vám to třeba stalo taky, jo. A docela jsem vás pobavila, takže kdo nemáte Instagram, tak vám to teď ukážu. Já jsem chtěla původně objednávat rohlík, jo. Ale přišla mi SMSka z košíku, že už jsem 14 dní neobjednala a že mi teda posílají 150 korun v kreditech, nebo prostě nějaký kód na slevu na 150 korun. Takže mě zase jako dostali, tak jsem říkala, dobře,
tak teda udělám ten košík. Vlastně minule jsem koupila rohlík, protože tam mají ty tortily, to jsem si koupila zásobu, tak říkám, jo, tak já koupím na košíku, ono to je jedno. Něco je prostě levnější tam, něco tam, jo, zase ten košík nemá takový výběr, zase má tam větší slevy. Ale co je pro mě důležitý, je ta doba dodání, že opravdu je to tak na stejno s tím rohlíkem, jo. Ten košík, rohlík je to tak stejný, prostě objednám třeba a za 4 hodinky, nebo za 5. Kolem těch 5 hodin mám ten nákup doma, jo. Když to Tesco fakt tady vlastně, já nevím, jestli jezdí z Děčína nebo odkud jezdí, tak se to musí objednat na ten pátek prostě několik dní dopředu. Takže to Tesco už jsem po druhý neobjednala. No a tady ten košík, oni podle mě asi jezdí z Makra, jo, nebo tady je Makro, tak já nevím, kde mají prostě ten sklad, odkud oni jezdí, ale spousta těch výrobků je ta jejich privátní značka z Makra, to Aro. A oni to mají prostě v takovém větším balení. Já to vím a dávám si na to pozor, ale prostě vždycky se s něčím nachytám. No a včera jsem se pěkně nachytala ze skořicí. Oni na tom košíku mají takový ty akce kupte více za méně, jo? Takže vymyslím si. Jedna skořice stojí 20 korun, když si koupíte 2 balení, tak stojí třeba už jedno 15, když si koupíte 4 balení, tak stojí třeba 10, jo, to je jenom příklad. No a já jsem potřebovala prostě jeden balíček skořice, tak si říkám, dobře, vemu 2, protože je to výhodnější cena. Jenomže jsem si nevšimla, že vlastně to nebyl jako jeden kus, ale jedno balení, kde jich je 5, takže teď mám 10 balení skořice a asi budou u nás nějaký skořicový hody, nebo já nevím, prostě teď budu muset pít všechno ze skořicí, abych to nějak spotřebovala. A to jsem si ještě říkala, jo, vemu to druhý a budu to mít hrozně nadlouho, protože ten jeden pytlíček mě docela jako vystačí, protože všude dávám jednu žičku nebo tak. No a ještě jsem si říkala, mají to tam nějaký fakt předražený, strašně to zdražilo ta skořice. Takže dávejte si na to pozor. Přišlo mi třeba od vás hodně zkušeností, ne třeba jenom z košíku, ale i z rohlíku, že když jste objednávali, tak jste si dali řadit cenu od nejlevnějšího, ale nevšimli jste si, že to je třeba malý balení, takže jste sice koupili třeba levný máslo, ale byla to jenom ta čtvrtka, jo, nebo půl litru mlíka atd. Já jsem třeba jednou kupovala náplň jako na mýdlo, a myslela jsem si, že mi to třeba vystačí, já nevím, na 3x, jo, že to doplním a ono to skoro nestačilo ani jako do té jedné nádobky, jo. Nebo konzervu hrášku jsem koupila takovou úplně pidi, jo, takže prostě občas se tam člověk nachytá. Tak to je jenom tak pro pobavení, abyste si na to dávali pozor.